Dobrý den, já vás vítám u mého dalšího videa, ve kterém vám ukážu zase knížky, které jsem přečetla minulý týden. Jak jinak, samozřejmě, je podzimní ráno, celkem brzké ráno, takže zatím nevylezlo sluníčko, které se už ukazuje, ale za mraky, takže možná ještě v průběhu natáčení nám to sluníčko vyleze. A já doufám, že bude dneska opět krásný podzimní den a bude svítit sluníčko, protože teďka poslední dny byly krásné, ovšem já jsem je strávila skoro celé v práci, takže tu modrou oblohu jsem viděla pouze z okna nebo při přebíhání mezi odděleními. Dneska mám výjimečně jeden jediný volný den, proto musím začínat takto brzo, brzo natočit vám video, abych ho stihla zpracovat a aby v pátek ráno bylo na vašich obrazovkách. Takže pustíme se hned do toho. Jako první bych vám chtěla ukázat knížku, která je pátým dílem ze série Vraždy v Cheringhamu a je to Poslední vlak do Londýna. Já jsem tady tuto knížku dostala od nakladatelství Alpres. Četla jsem již první díl tady z této série, který se jmenoval Mrtvá v Temži. Mě úplně ten první díl neoslovil, takže jsem ty další díly tak trošičku vynechala a teď se na mě usmál další díl, a to Poslední vlak do Londýna. Já prostě mám obrovskou slabost pro obálky a opravdu tato série má ty obálky brilantní, prostě luxusní. V každém případě mně prostě se moc líbí. Tady z druhé strany vám můžu ukázat ty další díly, jak ty obálky vypadají. Prostě ty obálky jsou úžasné a Poslední vlak do Londýna má teda naprosto luxusní tu obálku. A co jsem slyšela, tak ta série má vzestupnou tendenci a přestože se mě Mrtvá v Temži nelíbila natolik, myslím, že jsem jí dala pouze 3 hvězdičky, tak jsem zjistila sama vlastně na tady tomto díle, že ta série opravdu je lepší a lepší. Takže asi zauvažuju nad těmi díly, které jsou mezi, které mi chybí. To znamená, že mi chybí 3 díly. Pouvažuju. Tato knížka nebo tato série bude 100% vhodná pro lidi, kteří potřebují buď občas vydechnout od těch těžších témat, od složitějších knížek a hlavně od tlustých knížek. Protože tato knížka má jenom ať vám to řeknu přesně, 129 stránek a až čtvrt, řekněme, takže 130 stránek, což je opravdu jednohubka. Je to knížka pro třeba nečtenáře nebo pro ty čtenáře, kteří si chtějí odpočinout, ale nechtějí žádnou červenou literaturu, ale chtějí spíše právě nějakou takovou, řekněme, detektivku. Já jsem již do té rozjeté série si mohla dovolit naskočit, protože jsem přečetla první díl, takže jsem věděla, že hlavní hrdina je tu Jack a Sarah, kteří se dali v tom prvním díle dohromady právě z nějakého důvodu vyšetřování. Oni vlastně ani jeden nejsou policista, každý má nějaký svůj vlastní příběh, potkali se už v tom prvním díle a jak to tak vypadá, tak spolu budou pracovat na nejrůznějších záhadách, případně úmrtích nebo vraždách v každé té knížce z této série. A protože se nemůžu vyjadřovat těm minulým, protože jsem je nečetla, tak se samozřejmě vyjádřím k této kraťonké knížce,
kterou jsem četla teď. Já musím říct, že já jsem byla nadšená. Já jsem byla nadšená, jak se to posunulo, jak je ten děj svižný. Dalo by se říct, že nám popisuje takový, řekněme, běžný život na nějakém tom anglickém městečku. Ta atmosféra té Anglie je tu perfektně vystižená, kdo to má rád, tak tady si to fakt užije. Mě to opravdu baví, ta atmosféra toho městečka. A právě protože ta knížka je tak kratonká, tak tady není místo na hluché místa, řekněme. A je tu plynulý děj. Nikdo by mohl říct klidně, že je to novelka, ale je to prostě série z takovýchto tenionkých knížek, která určitě bude pro spoustu čtenářů a i nečtenářů. Jo, protože nečtenář bude šťastný, že to rychle přečte a bude spokojený, protože tady pořád něco děje, a čtenář, který vyhledává sice silnější romány, tak si možná velice rád u tady této knížky odpočine. Vím od Ondry, že on tyto knížky právě využívá k tomu odpočívání. Já musím říct, že opravdu tato knížka mě nadchla. Tentokrát, protože už jsem znala hlavní hrdiny, nemusela jsem se s nima seznamovat, protože ten první díl vám stačí, abyste se seznámili. Takže tu řešíme případ, kdy na nějaké slavnosti zemře loutkář, člověk, starší pán, který jakoby obětoval život těm loutkám, nebo byl takový starý mládenec. Tady v tom městečku se o něm toho moc nevědělo, ale budil dojem velice hodného člověka, budil dojem, že opravdu pomáhá tady té komunitě, účastní se právě té slavnosti, předvádí nejrůznější hry s těmi loutkami, ale ty loutky jsou opravdu vzácné. Ono se to nezdá, ale on má sbírku loutek, které jsou vzácné. On zemře přirozenou smrtí, jak se zdá, a všechno by mohlo být lehko uzavřeno a po ničem by se nemuselo pátrat, kdyby ředitelka místní školy, která si zakládá na tom, že protože on spolupracoval se školou, že o něm nic jakoby neví a bojí se, že by se mohl dostat na povrch nějaký, řekněme, kostlivec ze skříně tady tohoto pána a poškodilo by to třeba školu, tak právě ona požádá o takové mimořádné, řekněme, vyšetřování, soukromé vyšetřování právě naší dvojici. Nechce, aby to šlo přes policii. Chtěla by jenom zjistit něco, co se odehrálo v minulosti tady tohoto člověka, tohoto loutkáře, myslím, že o to se jmenoval, jako byl fakt oblíbený mezi dětmi, ale zřejmě paní ředitelka potřebovala mít všechno tak nějak srovnané a chtěla něco vědět o jeho minulosti. Takže naše vyšetřovatelská dvojice Sara s Jackem se pustí do takového vyšetřování, zkusí se dostat do minulosti Ota a ta knížka je hodně krátká a já bych byla teď momentálně schopná vám ji odvyprávět celou, což nikdo z nás nechce. Určitě nikdo z nás to nechce, nechce to 100% nakladatel a nechcete to ani vy, kteří si tu knížku chcete přečíst. Je kratonká a těch informací je tam přesto dost a spousta je jich třeba překvapivých, některé možná vás napadnou, ale jak to všechno bude, to se dozvíte až úplně na konci. Název Poslední vlak do Londýna je velmi, velmi výstižný, takže se můžete těšit. Kdo má rád tady tyto série, doporučuju, kdo ještě nezačal, doporučuju zkusit. Hlavně příznivci Agáty Christy, příznivci To je vražda napsala, příznivci
taky velké série, která nevím, jak se jmenuje, ale první díl je Zátiší. Tak příznivci takovýchto detektivek, které jsou z toho anglického prostředí, tak ti musí být 100% spokojení. Navíc fakt je to jednohubka, takže když to zkusíte a řeknete si, že další ne, že to není jako přímo váš šálek kávy, tak se taky nic nestane, nezabere vám to tolik času. Věřím, že tady tyto knížky budou v knihovně, v městských knihovnách, že budou moct se vypůjčit, ale myslím si, že komu se zalíbí, tak ten bude toužit mít tu sérii doma, protože to vypadá v knihovně moc hezky, ty obálky jsou nádherné a cenově myslím, že zrovna tady tyto tenonké knížky jsou poměrně dostupné a viděla jsem, že některé se dají sehnat třeba i na trhu knih nebo na databázi knih. Doporučuji opravdu vyzkoušet. Kdo má uchylku na obálky jako já, tak tomu tady tato série určitě půjde na ruku. Za mě jako fajn knížka, moc se mě líbila a doporučuji. Myslím si, že bych mohla doporučit celou sérii a opravdu budu v té sérii pokračovat. Podle mého názoru se tato série nakladatelství Alpres hodně povedla. Jak už obálkami, tak už tím formátem tenké knížky. A budou Vánoce, takže je to takový tip na dárek. Já vím, že Vánoce ještě nebudou tak brzy, nepředjímejme, já ještě si chci užít trochu podzimu, ale jakmile se říjen přežene, listopad a už máme Vánoce. Jako další knížku jsem si vzala 6. díl série. Jejíž první díl byl Skočný příliv. Ta série se jmenuje Tom Stilton a Olivia Renningová. Jo, to nevím, jo. Prostě já tomu říkám série Skočný příliv podle prvního dílu. Možná, že by neškodilo, aby ty série se jmenovaly podle prvního dílu, protože to si lidi nejlíp pamatují. Je to 6. díl této série, je to Zmrazené zlato. Já osobně tady tuto sérii miluju, jo. Je některý díl slabší, některý díl je lepší. Když bych měla to porovnat, tak já jsem tady tomuto dílu dala jenom 4 hvězdičky, což není málo, ale není to 5, že jo? V každém případě opět se tu setkáváme se známou partou a nemůžu říct přímo vyšetřovatelů, protože to jsou lidé, které se k sobě dostali určitým způsobem náhodně. Nejsou to jenom vyšetřovatelé. Tom si třeba zažil velkou peripetii životní a Olivie se dostává nyní právě na tu vyšetřovatelskou pozici, kde se úplně těm svým nadřízeným ani kolegům nepozdává. To znamená, že nadřízený jí chce dát něco lehčího, něco víceméně, aby se jí zbavil. No, ale její parta se samozřejmě za ní postaví a ona, když právě jede vyšetřovat nebo letí letadlem vyšetřovat právě něco víceméně jenom tak, jo, aby něco uzavřela, což bylo nalezení mrtvého člověka někde v horách, tak při tady tomto letu se jim stane havárie. Ona zůstane v těchto horách víceméně vydána na pospas sama sobě. Ona vlastně nemá tam nikoho, prostě zůstanou v pustých horách. Přestože ona se vydá pro pomoc, pro pilota tady tohoto, myslím, že vrtulníku nebo něčím takovým letěli, tak se jí stane, že se střetne s lidmi, je to muž a žena,
kterým se moc nelíbí, že tady pátrá po minulosti té mrtvoly, která už tu opravdu leží mnoho a mnoho let, a kteří začnou po ní střílet. Olivie je postřelená, vypadá to s ní špatně, samozřejmě ve Stockholmu už se začne po ní pátrat, co se děje, jak to, že se letadlo neozývá, takže pátrají, super, najdou ji, najdou i toho zraněného pilota, oba je odvezou samozřejmě do nemocnice, no ale Olivie byla postřelená a to celou naši partu nenechá v klidu. Proto i Tom se vrací z Thajska, kde teďka pobýval se svojí přítelkyní Lunou. Takže na scénu se vrací celá ta parta, vrací se i Matt a Bas a všichni se snaží Olivii tady v tomto případě podržet a pomoct. Dalo by se říct, že všichni to dělají, jakoby, řekněme, z lásky k Olivii, řekněme, z lásky k práci, víceméně moc jim za to není placeno, jak jsem tak jako pochopila. Především je tento případ zaujme a začíná se rozvíjet velice, velice zajímavým směrem, ale začíná se rozvíjet několika směry. Takže se pátrá a to pátrání nás zavede do nejrůznějších míst na naší zemi, jak i již na jih, tak i na sever. Velice dlouho netušíme, co je vlastně příčina toho úmrtí, ale nezůstane u jednoho úmrtí, ono se postupně začne něco odhalovat. Konec u této knížky je určitě neočekávaný, já jsem ho teda nečekala, opravdu jsem čekala trošičku něco jiného, že to dopadne jinak. Ono totiž ten směr vyšetřování vede na dvě strany, takže na dva směry, dalo by se říct. No a tím pádem my si úplně nejsme jistí, ani oni si tady nejsou jistí, který ten směr je správný. Ale co musím říct, tak tato knížka je malinčko pomalejší, než bývají ty knížky z této série. Na to bych vás asi trošičku chtěla připravit. Hodně se tu rozebírá i život jednotlivých právě těch hrdinů z té party, každého, protože všem se ten život někam posunul, všichni tak nějak se vlastně od toho vyšetřování vzdálili. Samozřejmě především se tu popisuje Olivín život a to už jak ten život vyšetřovatelky, život v tom kolektivu, kde ona musí zapadnout a něco ukázat, ale i její osobní život, který vede s nadějným malířem Lukasem, takže má s ním své radosti, ale i starosti. Lukas není úplně běžný muž, jak vlastně už tady tito umělci bývají, takže opravdu tato knížka se nezaměřuje jenom na ten případ, na to pátrání, ale rozšiřuje se i na ten život těch hlavních hrdinů. Možná to někomu by mohlo vadit, ale protože já ty hrdiny mám ráda, já vlastně s nimi žiju už šestou knížkou, šestým dílem, takže jsem ráda, když vidím, kam se jejich životy odvíjí, kam směřují, jak se mění. Já jsem teda dala 4 hvězdičky právě za to, že ta knížka je maličko pomalejší. Tato série má některé díly více strhující, přesto jsou to velice krásné 4 hvězdičky a já už se těším na další díl z této série, protože já fakt mám tuto sérii zařazenou mezi to nej, co mám ve své knihovně, mezi opravdu top série. Je to severská krimi, nebojte se, není tu žádný hrdina, který by utápěl své deprese v alkoholu, komu by to mohlo vadit, tak tady v této sérii to není, i když jsou tu opravdu složité peripetie hlavních hrdinů, hlavně teda Toma. Rozhodně celou tu sérii doporučuju
a myslím si, že možná jednotlivě se to číst nedá. Asi byste to pochopili, ale nedalo by vám to takový velký zážitek, jako pokud byste to četli postupně. První díl je Skočný příliv, který je absolutní topka a viděla jsem, že se vydává teďka nové vydání, protože to bylo jakože nedostupné jeden čas, nedalo to se to vůbec sehnat ten první díl, ale teďka začínají vydávat tuto sérii celou znova. Takže kdo by měl zájem, doporučuju, protože je to opravdu skvělá série. Jako další knížku jsem si vzala knížku od Jiřího Březiny Vzplanutí. Já teda jsem tady tuto sérii začala číst trošičku špatně, pokud mě sledujete, tak určitě víte, že já jsem minule četla knížku Promlčení a teď mám Vzplanutí a vlastně já jsem zjistila, až když jsem mu dočetla, že vlastně toto je třetí díl a že mě neustále chybí přečíst si první díl této série a to je Polednice. Jak už při knize Promlčení, tak také v knize Vzplanutí se ta Polednice neustále tam jakoby ukazuje, autor na ní poukazuje, nebo ten hlavní hrdina vždycky jí vzpomene tu Polednici, je to nějaký opravdu obrovský případ, takže a já jsem to nečetla. Ku podivu to vůbec nevadí k tomu, abych chápala děj, protože musím říct, že vždycky je lepší, když se série čte od začátku a víte všechny souvislosti, přesto já jsem Promlčení pochopila bez problému. Vzplanutí už malinko, neříkám, že navazuje, ale to, co se tady odehrává s naším hrdinou Tomášem, který vlastně v minulém díle byl v archivu, něco tam vyřešil a skončil to otevřeně. My jsme si říkali tenkrát, jak to asi skončilo. Tak tady je vlastně ten otevřený konec tak trošku vysvětlený. Proto máme série, které na sebe právě takovýmto vedlejším příběhem navazují. Přestože v tom minulém díle ten případ byl vyřešený, tak jsme netušili, jak se zachová poručík Tomáš Wolf. A ty jména, no, já musím furt napovídat si tady. V každém případě tady v této knížce je to vysvětlené, jak si s tím poručík Tomáš Wolf poradil a myslím si, že spousta lidí, podle databáze knih aspoň, si myslela, že jinak si s tím poradil, než jako tady je to vysvětleno. Takže nějakým způsobem si s tím poradil, tady je vysvětleno ten konec, který jako se zdal otevřený, v tomto díle je to vysvětleno. V každém případě tady se už nejedná, že o ten minulý případ, to vám tady jenom dávám jako takový bonus, abyste třeba byli nalákaní, kdybyste chtěli vědět, jak si poradil s tím vlastně úplným koncem z té minulé knížky. Tady se dostává opět k vyšetřování, není už v archivu, ale zase tu má těžkou pozici. Zase tu má v tom kolektivu těžkou pozici. Nebudu prozrazovat proč, protože to bych vám zase vyzradila jako spoiler toho, jak to na sebe navazuje, ale má tu mezi kolegy těžkou pozici a proto dostane případ, který by měl být vyřešen během pár hodin. Je to případ uhořelé ženy. Žena, která uhořela ve svém bytě, která neměla úplně nejlepší pověst a u které se dalo očekávat, že to byla nešťastná náhoda. Ale Tomáš přemýšlí, jestli by to nemohla být buď sebevražda nebo vražda. Začne se v tom trošičku vrtat, začne zjišťovat, jak je to možné, že ona uhořela takovým způsobem, jakým uhořela, že to úplně nevypadalo na běžný požár, jo, takže začne dokonce až do okultních věd se zamotá a prostě googlí si, jak by mohl takto člověk jako zhořet. A od tohoto případu se dostane k podobnému případu, který se stal už daleko, daleko dříve. A
za tento případ je odsouzená dívka, která měla přesně stejným způsobem zabít svého dědečka. A poručík Tomáš Wolf se snaží pomocí tohoto starého případu vyřešit tento nový případ, takže se nám tu odkrývá i ten starý případ. A ten se nám tu odkrývá daleko, daleko víc než teďka tento nový. A k tomu přispívá ještě ta věc, že autor nám tu vkládá deník té dívky odsouzené, která si něco prožívá na malém městečku, je vlastně přímo po maturitě, začíná si psát deník a chce na tom malém městečku nebo možná vesničce zapadnout mezi ostatní a prostě žije u svého dědečka a zapisuje si do toho deníku všechno a řekla bych, že na základě nejrůznějších jejich prohlášení jako pubertální, když ono, no po té maturitě ještě by se to dalo, prostě takové té nevybouřené a nevyzrálé dívky byla odsouzená, prostě víceméně ona neměla sílu se nějak bránit, ona měla důvod, proč se nechala odsoudit. Přesto Tomáš Wolf několikrát s ní mluví, čte si její deník a víceméně na konci té knížky nám odhalí to, co se stalo právě tenkrát. Takže od současného případu, který začíná on řešit, se dostáváme až do minulosti. Takže se tu řeší vlastně starší případ, ale dívka je stále ve vězení, takže jí třeba i může pomoct nebo odhalit, jak to všechno bylo. Já jsem byla překvapená, opravdu mně už se líbil případ promlčení, nebo ten díl promlčení, líbí se mi i Vzplanutí, takže myslím si, že na českou detektivku je to něco ohromného, určitým způsobem je to velice, velice originální, velice čtivé, bude vás to bavit, je to z českého prostředí, vše poměrně dost logicky sedí, aspoň co já dokážu ověřit, tak mně to přišlo naprosto logické, dobře vymyšlené, dobrá knížka opravdu. Jiří Březina je můj nový objev, jakože v detektivkách, naštěstí je u nás městské knihovně, takže si hodlám zapůjčit další díly. Myslím si, že už jsou venku 4, možná i 5 dílů. Takže bych se měla vrátit k té polednici a potom pokračovat dál. Takže Vzplanutí za mě fakt dobrá knížka, doporučuju moc. Jako další knížku, tady mám knížku Zázraky jsou logické. Jak už vidíte z obálky, tak se bude jednat o příběh, víceméně je tu napsané, že jsou to rozhovory s doktorkou Kateřinou Zeithalmovou. Ale já když jsem tu knížku četla, tak já bych to normálně přirovnala k biografii, nebo k autobiografii, sice jí tu pomáhá tu knížku sepsat Lucie Šilhová, která jí klade dotazy, která s ní tu knížku píše, ale ta knížka je celá popsaná životem paní doktorky Kateřiny. A já samozřejmě, jak asi většina z vás, ji známe z pořadu Jste, co jíte, ale tady tato knížka není o pořadu Jste, co jíte, i když se tu mihne tento pořad, ale tato knížka začíná opravdu hodně útlým dětstvím Kateřiny a ona tu popisuje velice, velice závažná a bolestná témata svého života. Jo, popisuje to i krásné místa svého života, ale měla to v životě hodně, hodně, řekněme, zajímavé, ale na mě to působilo jakože i těžké. Měla zvláštní výchovu, zvláštní rodinu, popisuje tu opravdu její opravdu hodně zvláštní rodinu. Doporučuji tuto knížku přečíst úplně každému,
Doporučuji ji přečíst lidem, kteří se chtějí trošičku srovnat se životem. Doporučuji třeba i třeba mladým rodičům, nastávajícím rodičům. Je tu spousta dobrých názorů. Vlastně je tu spousta i toho zlého, které ona se s tím uměla třeba nějak srovnat a víceméně se z toho poučit. Je to opravdu úžasná knížka, jako pro mě byla obrovským překvapením. Samozřejmě koho zajímá, jak se dostala do pořadu Jste, co jíte, to je tu taky velice dobře vysvětlené. Já bych řekla, že aspoň podle toho, co jsem v té knižce vyčetla, že je to hodně dopodrobna popsaný její život a její názory. A ty její názory a její život jsou její osobní, takže s ním my třeba i nemusíte souhlasit. Převážně myslím si, že budete souhlasit, ale třeba si řeknete, jo, souhlasím, ale nedá se to takto udělat, není to u nás třeba možné, nebo tak, nebo už jsem to prošvihla, všechno jako možné si k tomuto můžete říct. Přesto fakt já tuto knížku moc doporučuju, fakt je skvělá. Kdo znáte Kateřinu jenom z pořadu Jste, co jíte, tak třeba k ní nemáte blízko, třeba je vám nepříjemná, třeba její chování se vám nelíbilo. Tady je všechno vysvětleno, jak se k tomu dostala, proč se k tomu dostala, jaká je doopravdy. Jo? Takže její názory jsou opravdu hodně k zamyšlení. Hodně pravdivé, já jsem si z nich hodně vzala. Myslím si, že některé věci, které bych aj chtěla podle ní třeba doma zařídit, tak to prostě nejde, v každé domácnosti to nejde. Není to úplně jednoduché, to, co ona tady jako nám ukazuje. Některé věci, mě už je u mě pozdě, což mě mrzí, ale zase týká se to hlavně teda jako jejich názorů, jak vychovávat děti, ale jako jsou to fakt názory, které nejsou úplně běžné, jsou, řekla bych, i když se vám budou zdát známé, tak neříkají se tak často a přitom jsou velice opravdu proveditelné, pravdivé, chytré a dosti důležité. Nečekala jsem, že ta knížka bude takto obsáhlá a že nás zavede i do jejich úplně vnitřních pocitů, do jejich nejnitelnějších názorů a zážitků a životních peripetií. V každém případě název Zázraky jsou logické, je krásný. A rozhodně velice ráda tady tomuto sloganu, řekněme, uvěřím. A myslím si, že jo, že pravda to bude. Že my tomu říkáme, že nás k tomu přivedli andělé a ona tomu říká, zázraky jsou logické. Když si tuto knížku přečtete, tak určitým způsobem, kdo věří právě na intuici, na to, že toto se právě teď mělo stát, a podobně, že to, co se stalo, mělo nějaký důvod a že ten zázrak přece jenom přijde, nebo že ti andělé nás právě sem nasměrovali, je to totéž. Tak tady tento člověk tuto knížku velice ocení. Jako je možné, že některé pasáže vás třeba nebudou zajímat, některé vás budou zajímat více, jiné méně. To jsem třeba varovala našou Lucku. Ať to teda přeskočí. Protože máme tu pasáže, které jsou různě oddělené jako kapitolami a potom tu máme otázky tady té paní autorky, že jo. Takže když zrovna ten dotaz nebo to téma je pro vás zbytečné nebo vás nezajímá, není problém to přeskočit a pokračovat dotazem nebo tématem, které vás zajímá. Jo? Tato knížka není nutná číst po pořádku, klidně se může číst na přeskáčku, není všechno jakože nutné z toho znát.
abyste to pochopili, ty souvislosti, a myslím si, že některé věci tu trošičku i zopakuje, takže to, co bylo na začátku, protože já jsem tu knížku četla celkem dlouho, není to jednohubka, musí se nad tím člověk i zamýšlet, takže to, co bylo třeba na začátku, tak to vám třeba ke konci zopakuje, trošičku to zase všechno zhrne a celé to tak nějak ucelí. Mě teda nejvíce zaujal opravdu poslední kapitola Dětství a stáří, jo? Nebo tak nějak se to jmenuje, já to teď z hlavy nevím. V každém případě, když si tu knížku vezmete, tak zjistíte. Já myslím, že ta knížka byla i hodně ve slevách, nevím, jestli je pořád k sehnání, v každém případě možná bude v městské knihovně, vy z větších měst určitě v knihovnách ji budete mít. Takže doporučuju, možná, že i na databázi knih za nějakých pár korun, nevím, ale já se jí teda rozhodně nezbavím. Já ji určitě dál nebudu posílat, protože já ji doma chci mít a 100% se k ní ještě někdy vrátím. Jako poslední knížku, tady mám knížku od nakladatelství Alpres, a to knížku Čistá pravda. Já, když jsem si tuto knížku brala, tak jsem čekala velice humornou a vtipnou knihu a měla jsem fakt očekávání, že se u této knížky zasměju, protože podtitul zní Ztratila schopnost lhát. To samo o sobě hodně vypovídá, o čem by ta knížka mohla být, a opravdu to evokuje to, že by to mohla být humorná knížka, že se u ní zasmějete, a to byla má očekávání. A abych předešla nějakému zklamání, protože já vím, že když mám, nebo někdo z vás i má očekávání a ta očekávání se nesplní, tak ta knížka získá nižší hodnocení, jinak se na něj díváte a jste zklamaní, protože nesplnila vaše imaginární očekávání. Já vím, že prostě ta knížka budí ten dojem, je fakt, že ty obálky, ty podtituly bývají často zavádějící. Myslím si, že je to na škodu těm knížkám. Ve smyslu tom čtení. Protože ono to není zřejmě na škodu tomu, aby si to někdo koupil. Protože si říká, to bude sranda, to ona nebude moc hát, to bude sranda. Potom si ji přečte, no a dá tomu nízké hodnocení, protože to sranda nebyla a nebylo to to, co čekal. Takže opravdu nesplnila očekávání, že bude humorná. Já osobně nejsem z toho zklamaná, protože u mě ty knížky, které mají být vtipné a humorné, se málo kdy naladí na moji vlastní vlnu smyslu pro humor, jelikož já mám trošičku odlišný smysl pro humor. A většina knížek, která mají být k zasmání, tak ve mně vyvolají spíš rozpaky. Ale tato knížka není. Není humorná. Je to román určitě pro ženy a dívky. Takže myslím si, že je to tak pochopení 20+, možná i 18+. Myslím, že i nějaká 15-letá holka by to klidně mohla chápat a pochopit. Ale hlavní hrdinka je tu žena, Luci, která bude zítra slavit 30. narozeniny. Ona ta anotace nám velice málo prozrazuje, takže i ta anotace může evokovat humornou knížku. Proto já vás malý linko do té knížky a do toho obsahu zasvětím, aby právě předešla tady těmto očekáváním a následným zklamáním. Luci je teda poslední den, 29 let, má se setkat se svým přítelem, se kterým chce založit rodinu, chtějí se spolu sestěhovat, má se setkat v baru s ním, on ovšem jako obvykle nepřijde, omluví se, z pracovních důvodů samozřejmě nepřijde a
Lucie je teda v tom baru a její je tam obsluhující číšník, vidí, že se tam nimrá v martini, že jí to moc nechutná a že to martini pije asi proto, protože to pijí všichni, protože to tak nějak je moderní nebo tak. No a tento číšník jí nabídne, nebo barman, že jí udělá koktejl přesně na míru, něco, co jí bude chutnat. Luci váhá, nějak zvlášť se s ním nechce ani moc jako nějak komunikovat, jo. Je taková určitě i zklamaná, že nepřišel ten přítel a řekla bych, že možná i trošičku zatrpklá, přestože ona očekává na den svých narozenin, to znamená ten příští den, že bude velký. Večer má mít obrovskou krásnou oslavu, ona je poměrně dosti bohatá na tu dobu, zastává velice, velice dobré místo a očekává právě další den povýšení ještě tady. A ona je tu opravdu hodně, hodně úspěšná. Ona zastupuje vlastně, má práci, kde zastupuje slavné lidi, různé rockery, herečky a podobně. A vlastně řekla bych, že jim dělá tu službu, že za ně žehlí jejich průšvihy. Jo, takže není to jednoduchá práce, není to samozřejmě žádná v uvozovkách jakoby záslužná práce, ale pomáhá lidem tímto způsobem. A tento barman jí nabídne teda, že jí udělá koktejl na míru. Namíchají koktejl, ona teda si řekne tak jo, jako, tak já mu dám teda radost a vypiju ho. No a při tom pití toho koktejlu si myslí a přeje si, aby ten další den, ten její narozeninový den byl perfektní, aby byl skvělý, to je její jediné přání, aby její další den byl skvělý. Ona se ráno probudí a opravdu zjistí, že je jiná, jo? Než ona na to úplně dojde, že nemůže lhát, to pár chvíl trvá, ona zjistí, že se chová jinak, ráno se prostě jinak oblékne, jinak nalíčí, a už začala prostě od samého rána, od toho probuzení jinak uvažovat a říká si, proč vlastně, jo, mají s kamarádkou na spinning a nechce se jí a přesvědčí kamarádku, ať místo toho si jdou někam do cukrárny nebo tak na snídaní a kamarádka se diví, ale říká si, dobře, je to tvůj narozeninový den, pořád ještě nějak nechápe důvody svého chování, ale jak den postupuje, tak zjišťuje, že ona opravdu nedokáže vědomě zalhat. A to v jejím povolání není úplně jako že žádoucí, že jo? Protože tady to řešení těchto průšvihů, těch celebrit, tam musíte tak nějak upravovat pravdu. A ona ať se snaží vymyslet způsob, jakým by se dalo lhát, jo? Což jako řekla bych, že mohlo by to naznačovat, že je to vtipné, je to fakt úsměvné, ale tento způsob se jí nedaří a prostě jednou vesmír si přeje, aby to bylo tak, jak to má být a opravdu ono to je tak, jak to má být. A ten vesmír jí nedovolí žádnou kličku, i když ona vymyslí spoustu kliček, jak by se dalo lhát, přestože nemůže lhát, tak vesmír jí to nedovolí. Co to všechno způsobí, ta její pravdomluvnost? A proč vznikla na základě toho, že si přála, aby byl perfektní den, to všechno zjistíte v té knížce. Ta knížka nakonec opravdu Luci přinese perfektní den a ona bude na konci té knížky úplně někde jinde. Úplně někde jinde. Co se všechno může stát za pouhých 24 hodin, možná ani ne za celých 24 hodin, to je až neuvěřitelné, takže možná je to malinko přehnané, přesto ta knížka má naprosto nečekaný spád, spoustu zvratů, spoustu překvapení, opravdu jsou tu i úsměvná místa,
Není to knížka, opravdu, kdybych se smála nahlas, kdybych se za břicho popadala, ale jako chápu pointu, chápu určitý způsob nazírání, že je to takové lehčí čtení, úsměvné čtení, ale má to přesah, a to obrovský přesah, který já teďka neprozradím, jo? V každém případě doporučuji všem ženám a dívkám, pokud nevíte opět, co třeba dát jako dárek dívce, ženě, říkám, možná 15 plus úplně klidně bych do toho šla, ale není to romantika, upozorňuji, není to přímo dívčí románek, ale určitě by to mohlo bavit dívky a ženy od 15 do 100 let. To v každém případě určitě, i když ta dotyčná není velká čtenářka, tak tato knížka ji chytne. Jo, není to nic náročného, má to spát, je to zábavné, má to ten přesah. Myslím, že to osloví úplně každou ženu nebo dívku. Jo, má to takové téma a takovým lehkým a citlivým zpracováním je to napsané, že to osloví i nečtenáře. Takže pokud nevíte, co dát dívce nebo ženě 15+, a myslím si, že toto pochopí i opravdu starší generace, přestože já jsem se první zhrozila, když jsem viděla, že 30 let, protože já tady ty knížky o těch 30-letých ženách většinou mi nesednou, ale tato mě sedla úplně velice, velice moc. 5 hvězdiček velmi, velmi zaslouženě a jak říkám, doporučuji hodně moc, nebojte se tuto knížku dávat jako dárek. Nevěřím, že se někomu nebude líbit, opravdu nevěřím. Samozřejmě mužům nedoporučuji. Sice máme být genderově vyvážení, ale knihy to tak nejde. Nejde to, opravdu nejde to. Takže i ta růžová je jasná, jo? Je to pro ženy a dívky, ale skvělá. Já osobně jsem měla velice, velice velký problém od té knížky na okamžik odvrátit svůj zrak. Třeba jít se napít nebo něco podobného, pak přečetla jsem ji na jeden zátah. Pořád vás zajímá, jak to dopadne, jak se to zamotá, jak se kdo zachová, prostě skvělá, skvělá, skvělá. No a jako poslední knížku vám představím audioknihu a určitě se dá očekávat, která to bude, poněvadž nedávno jsem vám představovala audioknihu Prázdniny v Česku, tak tentokrát je to kniha od Ladislava Zibury Prázdniny v Evropě. Tímto já mám vlastně vyposlouchané všechno, co zatím on napsal. Musím říct, že po knize Prázdniny v Evropě bych velice ráda navštívila nějakou jeho přednášku, což se mi asi tady ve Bzenci nepodaří a jezdit třeba do Prahy na takovou přednášku pro mě je nereálné, no, takže to je nevýhoda tady té jižní Moravy a opravdu vlastně konce republiky. V každém případě vraťme se k prázdninám v Evropě, moc se mě líbila, jako mně se líbila většina jeho knížek, možná u jedné jsem malinko nebyla spokojená, a to bylo Pěšky mezi Armenií a Gruzií, nebo tak něco, tam mě to úplně se nelíbilo. Prázdniny v Evropě opět jsou načteny profesionálně, načetl je Martin Písařík, naprosto, naprosto skvěle. A stejně jako Prázdniny v Česku už jsou načtené profesionálně, dává to tomu trošičku lepší poslech, jako malinko, i když mě nevadilo, když si to četl sám autor, taky se mně to líbilo, ale ten profesionální projev je poznat, takže děkuju za to, že se to tak posunulo tímto směrem. Co se týká samotné knížky, tak autor zde jezdí autostopem po Evropě, začíná v Polsku, směřuje si to na sever a objíždí spoustu zemí právě tím autostopem.
Takže dozvídáme se tu roztodivné informace o autostopu, které já jsem jako neznala. Teďka se tu taky dozvídáme, jak se stopuje v různých zemích, protože každá země je jiná. V každé zemi taky jezdí jiný počet aut, nebo jiné množství aut, nevím. A jako když slyšíte tady za mnou, tak tady by se asi dalo stopovat úplně perfektně, protože tu jezdí jedno auto za druhým. Ale jsou země, kde auta zase tak často nejezdí. Přepravoval se i v tou chvíli letecky. Je to typická knížka, jak Ladislav Zibura umí napsat. Mně byla zase hodně, hodně blízká, protože spoustu těch zemí, které on navštívil, člověk mohl navštívit, třeba já jsem navštívila, některé ne, některé mě zase lákají. Zase nevyhledává ty jasné atrakce, takové ty nejvyhledávanější země nebo ty části těch zemí, i kde je nejvíce turistů, ale dostaneme se opravdu až na úplný sever za polární kruh, což momentálně, jak víte, je moje srdcová záležitost. Ale dostáváme se i do Rumunska, Makedonie, Albánie a tady těchto zemí, kde zase nám ukazuje úplně jiný život. A je velice, velice zajímavé na vlastně poměrně malém plácku té Evropy, kolik je zemí a jaká každá ta země je naprosto jiná. A taky, jak jsou ti lidé v těch zemích různí a jiní, protože je to opravdu zajímavé, ale stát od státu, ty povahy těch lidí se hodně, hodně mění a jinak se chovají. I když k našemu autorovi se všichni vždycky chovají milé, což mu velice, velice závidím, protože to musí s těmi lidmi umět samozřejmě a jako určitě zvládnout i tu jazykovou bariéru. Předpokládám, že jazyky umí. V některých zemích jsem se musela fakt hodně zasmát, jsou tu i vtipné momenty. Řekla bych, že jich tu není tolik, nebo aspoň já jsem jich jako za tolik nezaznamenala, ale jak vy víte, já to mám s tím humorem trochu jinak. Mně osobně, co se týká humoru, tak mě nejvíc zasáhla kniha Prázdniny v Česku. Tam jsem se zasmála nejvíc. Prázdniny v Evropě mě ale zase zaujaly právě tím, že navštívil tolik zemí právě v Evropě. Evropa je poměrně dosažitelná a velice, velice lákavá. A spoustu těch zemí já bych chtěla ještě navštívit. Takže moc se mě líbí všechny knížky od Ladislava Zibury. Na první místo stavím Prázdniny v Česku a na druhé teda Prázdniny v Evropě, protože ty další už jen tak trošičku jakože jsou čtené dávno, tak neříkám, že úplně vypadly z hlavy, ale ty dojmy mi jako už neutkvěly tolik. V každém případě i to načtení je mnohem, mnohem lepší. A ještě, co bych chtěla teda dodat, tak něco jako Prázdniny v Česku měli takový vždycky u každé té kapitoly určité shrnutí, třeba dějepisné nebo popis určitého místa, tak přesně tady v Prázdninách v Evropě je taky vždycky shrnutí každé té země nějakým způsobem. Co se tam odehrálo historicky a jak ta země postupovala a dost je to v tomto smyslu nenásilně poučné, což já velice, velice oceňuju. Takže Prázdniny v Evropě, samozřejmě 5 hvězdiček, moc, moc doporučuju. Takže to bylo všechno, co jsem vám dneska chtěla říct a ukázat. Budu, jak vy víte, samozřejmě moc, moc ráda za každý váš komentář. Jsem šťastná, když se nebojíte, nebo vám to stojí fakt za to mě něco napsat.
miluju každý komentář, komu se chce psát přímo k věci, delší komentář, něco o sobě, co čtete, jak se vám líbily knížky, které jsem vám ukazovala, jestli se třeba na někoho chystáte, jestli se vás nalákala, případně odradila, jo, to se taky může stát, a nebo když jenom dáte to srdíčko, nebo prostě, že vím, že jste s tím videem byli spokojeni, že jste se na něho rádi podívali, moc mě to těší a opakuju to samozřejmě v každém videu. Takže doufám, že i dneska jsem vám přinesla trošičku, řekněme, i osvěty, doufám, že dobré nálady a moc se těším zase za týden. Naschledanou.